Dobrý den, takže vidím, že se podařilo zapnout, ale přesto bych potřeboval zpětnou vazbu. Jestli mě slyšíte, vidíte, jestli je všechno v pořádku. Já vás vítám u obrazovek, vítám vás u informací Skyway, vítám vás u dnešního webináře. Jmenuji se Milan Trčka. Jsem regionální koordinátor pro Českou republiku, regionální koordinátor Skyway Capital pro Českou republiku. Vítám všechny příchozí ještě jednou, protože vidím, že to naskakuje, že je tady víc a víc lidí. Já většinou dělám zahřívací kolečko, protože abych neříkal ty důležité informace na začátku, když tady ještě nejsou všichni. Tak ještě jednou prosím o zpětnou vazbu, jestli výborně, takže vidíte, slyšíte, díky Míro. Já dneska vás budu provázet dnešním webinářem, tak jak jsem se představil. Pro ty, co nebyli od začátku, tak ještě jednou jsem Milan Trčka, jsem regionální koordinátor Skyway Capital pro Českou republiku. Budeme dneska mluvit o přechodu na 14. etapu, budeme mluvit o SWIGu, budeme mluvit něco z bílé knihy, z white paperu, řekneme si o Unimobilu, o dalším produktu pana Vineckého, respektive Skyway Holdingu, respektive skupiny společnosti Skyway. Budeme mluvit i o tom, co nás čeká v dalších etapách, to znamená v roce 2020 a dále. Budeme mluvit i o úžasné síle Facebooku, o tom, že jsme absolvovali, nebo konkrétně já, s několika lídry jsme absolvovali něco jako event na Slovensku. Já jsem absolvoval dvakrát různé eventy. Vždy to bylo pro tvorbu sítí, nebo věnovalo se to tvorbě sítí a s využitím Facebooku nebo respektive sociálních sítí. Takže o tom všem budeme mluvit. Vidím, že se dohlásili další. Takže vítám. A pojďme na to, máme zahřívací kolečko za sebou. Já bych možná začal naší vánoční konferencí, nebo respektive, víte co, já začnu tím méně pozitivním, ať to máme za sebou. A to je skupina SWIG. Vy znáte naši, respektive druhou odnož pro financování technologií, které vyvíjí pan Anatolij Jimický. Ta společnost byla založena panem Chovratovem, je to ruská společnost a jak víme, nechce to mluvit moc dlouho, ta společnost se etablovala nedávno, respektive před půl rokem zhruba, před více než půl rokem se etablovala tím, že dala na trh takzvaný kryptounit a v podstatě to mělo za následek jak bych to řekl kvalitně, prostě takovou víceméně nedohodu s panem Vinickým. Panu Vinickému se to samozřejmě nelíbilo, protože my jsme přišli s vlastními tokeny, s vlastními žetony, tak jak víte, je to SVG, žetony SVG, nebo tokeny SVG a přijdou tokeny SVX. Oba ty tokeny, nebo oba ty druhy tokenu mají za úkol prostě financovat, přes ty tokeny budeme financovat technologii, ale budou se využívat i třeba na placení jízdného a tak dále.
prostě na všechny finanční pohyby, které budou kolem skupiny společnosti Skyway se odvíjet, tak se budou využívat žetony. Ale já o tom budu mluvit za chvilku v souvislosti s Bílou knihou, s white paperem, takže tady jenom jde o to. Víte, že pokud vydá pan Chovratov CryptoUnity a v podstatě ta společnost byla spojená velmi úzce se Skyway, tak si to mnoho investorů, světových investorů plete, konkrétně ve Vietnamu to byla velká aféra, prostě investovali do CryptoUnitu a domnění, že investují do Skyway. No a to se nějakým způsobem vyvíjelo, celý ten půl rok prostě docházelo k různým jednáním mezi Anatolím Junickým a panem Chovratovem a už někde před Ecofestem se pan Junický zakázal používat Sligu jakékoliv názvy, které by evokovaly spojení se Skyway. A v podstatě je to víceméně rozchod mezi panem Junickým a panem Chovratovem. A já asi nejlíp, když to přečtu, to vyjádření, přečtu vyjádření, které posílá pan Chovratov do svých sítí a jaké to má dopady a následky. Takže, vážení partneři, dříve jsme vás informovali o potřebě informačního embarga vůči skupině společnosti a technologií strojové dopravy Skyway v souvislosti s rychlým vývojem na Blízkém východu. Úspěch globálního dopravního projektu a jeho vstupu na mezinárodní trh závisí také na našem uvědomělém přístupu a aktuálním událostem. Zakazujeme našim partnerům dvojtečka. Tady už vidíme prostě tu terminologii, kterou užívá pan Chovratov. A budu pokračovat. Zakazujeme našim partnerům publikovat v osobních účtech, sociálních sítích, veřejných skupinách, fórech a jakýkoliv jiných zdrojích a také používat a prezentovat kresby, ilustrace, obrázky, fotografie a videa se zobrazení objektů strojové dopravy, Skyway a traťové konstrukce, používat symboly, loga, fotografie od oficiálních zástupců Skyway, včetně fotografií autora technologie Anatolie Edward Deutsche Junického. Uvádět osobní hodnocení aktuálních událostí souvisejících s technologií Skyway a vydávat ho za oficiální informace. Je zakázáno šířit informace, které nemají oficiální potvrzení, s výjimkou informací zveřejněných na našich oficiálních zdrojích. Dále naléhavě požadujeme ve velmi blízké budoucnosti odeberte ze svých osobních internetových zdrojů všechny dříve publikované informace, které by mohly způsobit škodu na pověsti skupiny společnosti Skyway, zejména veškeré informace o rozvoji technologie ve Spojených arabských emirátech. Aby nedocházelo k nedorozuměním, nevstupujte do debat, nekomentujte příspěvky a tak dále. Já tady trošku přeskočím. Je to dlouhý. A potom nám tady pan, nebo svým sítím pan Chovratov poznamuje, že je zakázáno používat názvy skupin společnosti Skyway a SWIG. Místo toho se můžou používat inovativní dopravní technologie místo Skyway a místo SWIG se bude používat nový název, a to je skupina společnosti NES. NES. Místo OK SWIG se bude používat OK TING. OK TNG, pardon, Transnet Group. Porušení tohoto zákazu bude považováno za úmyslné poškozování a sabotáž. Účty porušovatelů budou zablokovány bez práva na obnovení. Takže tady už opravdu nechci být tak dlouho negativní.
Oni mají 20. listopadu, nebo měli 20. listopadu tiskovku, kde tyhle informace pan Chovatov sdělil. Znovu opakuji, nový název společnosti SWIC je dneska MEES. A tahle ta společnost zahrnuje skupinu Transnet Group místo původního SWIC a Akademii soukromého investora a program Crypto Unit. No, trošku jsem naznačil, nebo jsem trošku malinko vysvětlil, v čem vznikly střety mezi panem Anatolem Unickým a panem Chovratovem. A znova opakuje to právě Crypto Unit, do kterého prostě velká řada investorů zainvestovala s domněním, že se jedná o produkt Skyway. No, což se samozřejmě panu Unickému nelíbilo. Tak to jenom jsem malinko zopakoval pro ty, kteří přišli malinko později. Pokud bych to měl shrnout a opustit tohle téma, tak SWIC dneska se přejmenoval na skupinu společností NES a zakázal používat veškeré názvy, které mají nějakou soustažnost ke Skyway. No, a teďka bych chtěl už přejít do toho optimistického tónu, který bude provázet celý náš webinář. Začneme vánoční konferencí, na kterou vás srdečně zvu. Chtěl bych tady trošku říct něco o programu, který stále tvoříme, který stále doplňujeme, upravujeme, takže není ještě definitivní. Budeme mluvit první den o začátcích Skyway v České republice, o začátcích Skyway vůbec, to znamená i o tom, jak to začalo v Marinagorce a vůbec v Minsku. Bude o tom mluvit Miro Hladiš, to je náš největší pamětník, co týče Skyway nebo historie Skyway, že on byl přímo přítomen vlastně těm počátkům, těch počátcích Skyway, přímo v Bělorusku a přímo osobně s panem Unickým se vlastně hovořil o tom, co nás čeká a o začátcích, tak jak se to začalo vyvíjet. Takže to nás čeká na konferenci. Dále budeme mluvit o úspěších Skyway, rozvoji společnosti. Budeme mluvit o tom, jakým způsobem se pracujeme v kabinetu, nebo se dá pracovat v kabinetu, co všechno tam najdeme, co všechno můžeme využívat, o bezpečnosti našich stránek, jaké tam jsou odkazy. Vysvětlíme strukturu firmy, strukturu skupiny společnosti Skyway. Budeme mluvit o Skyway v Tanzánii, o tom, jak se rozvíjí myšlenka Skyway v Tanzánii, respektive adresní projekty, jak se to tam posouvá, co je nového v Tanzánii. Budeme mluvit o ekotechnoparku, o začátcích, cestě a výsledku, to znamená tak, jak to se etabluje dnes. Na poslední trať, jak víme, s vysoko, respektive nákladní kontejnerová trať, na které se mají vyzkoušet první unikonty a které mají dále následně směřovat do Spojených arabských emirátů, kde se buduje stejná trať. Potom budeme mluvit o tom, kam jsme došli ve Spojených arabských emirátech, tady bude mluvit Ruda Weigl, o začátcích Skyway na Slovensku, srovnání skupiny Skyway Capital, nebo pardon, ne skupiny, ale společnosti Sky Capital, jak začínal na Slovensku a jak to tam probíhá dnes. Další téma bude, jdeme dál, co nás čeká příští rok. Další
téma, nebo respektive téma. Odměníme aktivní investory, kteří se podílejí na rozvoji investičních aktivit v České republice. Potom nás čeká večírek. Tady bych řekl, že všichni si přijdou na své. Čeká nás večeře, hudba, tanec, dámská, pánská volenka, tombola, fotokoutek a další překvapení. Moc se těšíme. Vím, že tohle to jsou chvíle, kdy prostě se navazují přátelství, kdy se navazují vztahy a myslím si, že to je velmi, velmi nás čekají velmi neocenitelné chvíle. Dále se přehoupneme na další den, to je neděle, kdy nás čeká 15-minutová prodejní řeč. Jak to dělám já, nám řekne Miro Hladiš. Dále nás čeká já jsem tvůrce svého bytí a co dělat s vlastními strachy, Nina Kormoci v souvislosti s osobním rozvojem, pardon, využití sociálních sítí, Facebook. Tady o tom budu mluvit já a Nina Kormoci a duplikace a tvorba sítí. Takže to všechno nás čeká na konferenci. Musím říct, že konference je slavnostní. Konference je přelomová, to znamená, jak víme, to, co nás čeká příští rok, je velmi zásadně diametrálně odlišné od toho, co jsme prožili v posledních 3 letech. O tom budu za chvilku taky mluvit, ale hodně o tom budeme mluvit na konferenci. Tak, já bych se možná posunul kousíček dál. Chtěl bych připomenout, dal jsem si to sem, abych nezapomněl, že 6.12. začíná 14. etapa rozvoje, to znamená 5.12. a tady pozor, protože je to, máme 2 hodiny posun oproti moskevskému času, takže v 10 hodin středoevropského času 5.12. v 10 hodin končí etapa 13. a začíná etapa 14. Samozřejmě, že to spolu nese zdražení nebo menší diskont, než bylo v etapě 13. To znamená zdražení našich podílů pro další akcionáře a pro další naše investiční aktivity. Takže je dobře si v současné době rozplatit balíčky, nakoupit. Já si myslím, že už všichni cítíte a vnímáte to, že to riziko je v podstatě už mikroskopické nebo minimální. Už někde před půl rokem, před 3/4 rokem se vždycky vzpomenu na slova pana Vladimíra Maslova, když Vladimír říká, že už někde na jaře nebo v zimě letošního roku říkal, že to riziko investice do Skyway je stejné, jako když vyjedete se svým osobním vozem na dálnici. Já si myslím, že to od té doby za těch 3/4 nebo za těch 3/4 roku velmi posunulo k té bezpečnosti. Už jenom tím, že jsme zprovoznili první trať v Emirátech a budu mluvit dneska o dalších věcech, které souvisí s prudkým rozvojem našich společností nebo skupiny společností Skyway. Takže 6.12. už budeme mít, řekněme, zhodnocené naše akcie o další procenta a naopak ty, co ještě nenakoupili, budou to mít dražší. Samozřejmě, že bude to stále zajímavé, bude to zajímavé až do konce. Já musím říct, že to bude zajímavé i v situaci, kdy ten diskont bude 1:2, to znamená za $1 nakoupíme $2 v nominální hodnotě. To je pořád zajímavější, než když mluvíme o nějakých procentech, třeba 20% zisku v různých společnostech. Takže
Máme před sebou potom 14. 15. etapu, to jsou dvě etapy. Nechci tady dělat nějaký prognózy, ale většinou se s kolegy shodujeme, většinou se shodujeme i s tím, co naznačuje pan Junický, že příští rok by měly etapy rozvoje končit, že příští rok bude přelomový, že příští rok v podstatě čekáme, řekněme, samofinancování, znamená, nebude už potřeba investiční aktivity, tak jak je známe dneska. Oni už dneska přicházejí velcí investoři, jak říká František Solár, s těma kufříkama v rukou, ťukají na dveře. Takže, ale nejenom to, tím, že se rozjíždí výstavba dalších projektů, tím, že jsme zprovoznili první trať ve Spojených arabských emirátech, tak to znamená prudký rozvoj, prudký rozmach. Možná tady ještě bych mohl říct, že není to jenom to, co jsem říkal, ale je to hodně o tom, že světový tisk prostě píše, zaměřuje se na ty věci, které se dějí ve Spojených arabských emirátech. Řekněme v předvečer Mezinárodní světové výstavy Expo 2020, to, co se tam všechno chystá v těch nových technologiích a mezi nimi řekněme září technologie Skyway. Připravuje se už konkrétní fyzická výstavba přímo v Dubaji. Probíhá, v současné době probíhá soutěž o dodavatele, takže v nejbližších, řekněme, týdnech už se fyzicky by mělo začít stavět, pokud všechno půjde tak, jak předpokládáme. Pojďme dál. Takže 14. etapa. Znova chci říct, že to, co nám uteče, to, co uteče našim potenciálním investorům, našim známým, blízkým, to znamená to, co nezainvestujeme v tom průměrném diskontu, řekněme 1:35 nebo 1:40, už nikdy se nám nevrátí. Nikdy nebudeme mít takovou příležitost, jako jsme měli třeba před rokem, před 2 lety, před 3 lety, kdy jsme investovali s diskontem 1:600 a podobně. Dneska to je, jak vidíte, jak jsem řekl, 1:35 a nikdy už se nevrátí to, co bylo. A 6.12. budeme mluvit o tom, že zdražení, tak jak jsem říkal, snížení diskontu a budeme tohleto, co jsem říkal, opakovat. Nikdy už se to nevrátí a pokud se ta uzavře potom celá ta etapa rozvoje, tak to je... Znovu zopakuju, nikdy už se nikomu nepodaří. Pojďme dál, já jsem si tady ještě připravil, já tady mám ještě pro připomínky. Takovou trošku nepříjemnost, řekněme, nebo nevím kudy do toho. Jak víme, Igor Lučevič se s obrovskou odvahou pustil do komentování nebo do moderování týdenních zpráv. Bohužel se došlo nějakým kritikám na Slovensku a tato činnost, tato jeho aktivita je zatím pozastavená. A já bych tady chtěl poprosit, pokud se vám to líbilo, pokud se vám líbí, slyšet jeho projev, slyšet týdenní novinky, no prostě slyšet a slyšet je v československé řeči, i když tam je ruský přízvuk, tak pošlete mi mail, zkuste mi to nějak zdůvodnit a já to chvilku budu soustředit, řekněme týden, a potom to pošlu do Moskvy, tak aby jsme podpořili. Protože já, můj vlastní názor je, ať to je jakkoliv nedokonalé, tak v první řadě se to zdokonalovat bude. Začátky jsou vždycky těžké, nemůžeme chtít po Igorovi, ale kdyby to byl kdokoliv jiný,
Nemůžeme chtít prostě po rusky mluvícím nebo po člověku, který celý život žije v Rusku, konkrétně v Moskvě, aby měl bezvadný dialekt a aby měl perfektní vyjadřování v češtině nebo v slovenštině. Prostě, jak jsem říkal, i přes tu drobnou nedokonalost přízvuku a tak dále, a mně se to líbí. Já vím, že už předtím jsem měl spoustu kladných ohlasů, já jsem měl jediný negativní ohlas od vás, takže není to jenom můj názor, ale i váš názor. A tak vás znovu prosím, pokud se mnou souhlasíte a pokud chcete mít týdeník v československém jazyce, dejte mi vědět, aby jsme to podpořili. Koukám na hodiny, pojďme dál. No, já jsem si právě připravil další produkt, který představuje naši budoucnost. To znamená Unimobil. Já jsem nedávno mluvil o vlakových sklech, mluvili jsme třeba o přístavech, mluvili jsme o humusu, mluvili jsme ekodomek, ale já si neodpustím a budu o těch věcech mluvit dál. Zatím jsme nemluvili o Unimobilu, tak bych chtěl tady připomenout, že Unimobil je hotov, že pan Anatolij Unický se vyjádřil v tom smyslu, že s největší pravděpodobností tu licenci nebo francízu prodá, že se nechce zabývat prostě dopravou na pneumatikách. Ale je to vstřícný krok pro vozíčkáře nebo prostě pro lidi, kteří jsou postiženi. Je to vstřícný krok pro 130 milionů invalidních osob na planetě, kteří prostě jsou bez pohybu, kteří bez asistenta se prostě nikam nedostanou. A myslím si, že Unimobil je velmi vstřícný krok pro ně, protože obdoba na světě neexistuje. Je to bezkonkurenční projekt. Tady vidíme, já si to někde chytím, tu šipku. Tady vidíme, jak se zezadu do toho Unimobilu najíždí, že prostě ten invalidní člověk má v rukách dálkové ovládání a v podstatě bez asistenta, protože dneska drtivá většina, ale opravdu drtivá většina všech vozíčkářů má doma výtahy, na které mimochodem přispívá stát. Pak ještě jednou zopakuju, že i na vozidla přispívá vozíčkářům stát nebo drtivé většině zemí na planetě. Takže vytáhnu se dolů, v podstatě bez asistenta, pak dálkovým vládáním si otevře zadní čelo Unimobilu, to zadní čelo si jde až na zem, on si na to vyjede, pak se zvedne, jak to vidíte tady, a on si zajede dovnitř, zakurtuje se za volantem a bez toho, aby musel přesedat, jakkoliv přesedat, tak v podstatě může řídit zase dálkovým ovládáním, zavře ten zadek a automobil se rozjede. Tady vidíte maximální rychlost 100 km, dosah pohonu 150 km, pohotovostní hmotnost 1000 kg a plná doba nabíjení 10 hodin, jak víme, do těch 80% se to nabíjí v podstatě kratší dobu, řekněme půl hodiny, ale plné dobytí trvá 10 hodin. Takže vidíte, že s tím naším Unimobilem můžeme parkovat i napříč vozovkou, vidíte tady k chodníku, to znamená, že i co týče parkování je to v pohodě. A tady ještě chtěl připomenout, že máme vyvinutý i
pojízdné křeslo, které má dojezd 40 km. V podstatě nepotřebuje ani ruce. Ale my máme ve výrobě tři druhy křesel, to znamená jak elektrokřeslo, tak křeslo s ručním pohonem a tak křeslo, tak jak je vidíte tady, co má na malých kolečkách, které je stabilně předělané, ale přes ty malé kolečka se může oddělat, velmi rychle demontovat a můžou na, dovnitř najít dvě křesla, respektive dva tělesně postižení lidé na pojízdných křeslech. Takže proč to tady říkám? Vy víte, že pan Vinický několikrát prohlásil, a dnes se to úžasně naplňuje, několikrát prohlásil, že to financování, které jsme organizovali na dofinancování technologie, dopravní technologie, tak to je rozcvička. To je jenom 5% toho všeho, co nás čeká. A jestliže dneska máme po celé planetě veliké množství investorů, řekněme, ty počty se rozcházejí, oficiálně se stále uvádí 400 až 500 tisíc, ale viděl jsem už číslo 1 600 000 investorů. Takže pokud máme takovéto množství investorů dnes, tak jak pan Unický říká, toho dalšího financování těch věcí, které jsem už jmenoval a které jsem ještě nemenoval, jako třeba Space program, to znamená vesmírný program, tak toho se ten předpoklad, že se tohoto financování bude účastnit 1 miliarda lidí na planetě. 1 miliarda lidí na planetě, takže čeká nás obrovské, obrovské množství práce. Je na každém z nás, jakým způsobem se, řekněme, toho uchopíme tu možnost, tu příležitost, je na každém z nás, jaké budeme mít vybudované sítě, až začnou doslova hledat například pojišťovací poradci nebo finanční poradci, až budou hledat někoho, přes koho by se napojili na Skyway, aby mohli prodávat třeba Unimobil nebo Vakový skla nebo další adresní projekty a další investiční příležitosti, až budou moct nabízet. Já možná tady bych chtěl říct, že vrátit se k Unimobilu. Mluvil jsem o tom, že na planetě je 13 milionů vozíčkářů, pokud bychom to chtěli srovnat třeba některou automobilkou, jako je tady vidíte, Toyota, Mercedes-Benz, BMW. Našel jsem si, že Mercedes prodává za rok 2 miliony osobních automobilů. Takže to, aby jsme uspokojili 130 milionů vozíčkářů tímhletím elektromobilem, kterým umožňuje pohyb, který umožňuje jednak vlastní pohyb, ale třeba taky přejet na nejbližší stanici Skyway a tam pokračovat vysokorychlostním modulem někam do větší vzdálenosti, tak by to trvalo automobilce Mercedes 65 let. To znamená, já tady chci demonstrovat, jaká úžasná investiční příležitost to je. Jak my jsme tady na začátku, tak když se tady podíváme na ty čísla kolem Mercedesu, my jsme tady na začátku. Tohle je hodnota společnosti Mercedes, vynásobte si to tisícem, která je dnes, nebo respektive v roce 2018, někde na začátku, přesně tak se bude odvíjet rozvoj prodeje nebo rozmach prodeje Unimobilu. Nebo
Nechám to na vás. 130 milionů vozíčkářů dostane od státu příspěvek na koupi elektromobilu. Protože v brzké době, jak víme, diesely i benzinové motory. V podstatě nalistoval jsem si dvě automobilky Volkswagen a Mercedes. Oni zmrazili vývoj dieselových a benzinových, respektive spalovacích motorů. Takže to všechno svědčí o tom, že i vozíčkáři se budou muset prostě přesednout na jiný způsob dopravy a my tady máme světový prostě bezkonkurenční produkt, který může kdykoliv přijít na trh dneska už. Tak. Pojďme se podívat, co tam mám dál. Jo, my jsme se účastnili spolu s Rudou Weiglem, Dášou Klebíkou, Mirkem Kuchválkem. Jsme se účastnili eventu ve Vyglaši, důdenního eventu, kde jsme mluvili o sociálních sítích, o rozvoji sociálních sítí. Jak jsem naznačil, co nás čeká příští rok a ty další roky, tak i ten nejméně aktivní investor nebo lídr Skyway, vlastně i toho nejméně aktivního lídra, pokud bude jenom trošku šikovný nebo pokud bude jenom trošku chtít, tak ho čeká řekněme velký rozvoj jeho sítí, rozmach, pokud jenom trošku ty energie do toho přidáme, tak samozřejmě se to bude násobit. My jsme se tam dozvěděli spoustu nových věcí, já tady nemůžu prostě školit dvoudenní seminář, to ani nejsem, musím se přiznat, nejsem ještě dostatečně kompetentní na to, naštuduji si to na mám výukový program, podle kterého se tam studuji na konferenci. Budeme o tom mluvit. Tady bych chtěl říct jenom prostě naladit naše vnímání na to, že víte co, pokud šíříme ústně, pokud šíříme, nebo jenom ústně a jenom třeba telefonicky vyhledáváme schůzky, tak to má nějaký potenciál, nějakou rychlost, nějakou razanci, ale pokud šíříme tu myšlenku a správně uchopíme tu myšlenku a šíříme ji pomocí sociálních sítí, tak ta razance a rychlost je nesamatelně vyšší. Nesamatelně vyšší. Zkuste si jenom představit, že já to řeknu jenom v drobných heslech, řekněme půl hodiny denně, 30 minut denně, to je taková ta základní násobilka, 30 minut denně věnovat sociálním sítím. Tady jsem vyndal, tak jak jsme to slyšeli ve Vyglaši, vyndal jsem Instagram a Facebook. Takže jenom tyhle dvě sítě, oni jsou propojené, jak víme. Pan Zuckerberg koupil Instagram, koupil celý ten systém a dneska to, co, pokud si to propojíte, tak to, co dáte na Facebook, tak běží i na Instagramu. Přičemž Instagram oslovuje lidi do 30 let, Facebook oslovuje lidi nad 30 let. A oslovíme prostě velké množství lidí, pokud bych tady řekl nějaký průměr, řekněme 200 lidí, nebo i kdybych řekl 100 lidí, má dnes každý mezi přáteli na Facebooku, ale možná bych opravdu mohl zůstat u té dvoustovky, protože jak jsem koukal, například můj syn tam má 1300 lidí a ten pan Milan Vaško, co nás školil, tak tam má 10 000 lidí, vlastně řekněme 18 000 lidí, protože na Facebooku a má 8 000 lidí na Instagramu, 10 000 lidí. Takže to jsou čísla, které už jsou velmi významné, které už mě něco znamenají. Vrátím se k tomu, co jsem chtěl říct. Pokud jeden z nás pustí určitou myšlenku do sociální sítě, tak si to
tak si to, pokud se to dobře podchytí, tak si to přečte 200 lidí. Pokud těch 200 lidí udělá to samé, tak to je 200x 200. A nechám už těch počtů, asi si to umíte sami představit, jak se tvoří sítě ústně. Tam to je prostě tak, že oslovím 3 lidi a oni osloví další 3 lidi, ale časově to je úplně někde jinde. I samozřejmě číselně, tak jak jsem naznačil, je to úplně někde jinde, než přes Facebook a Instagram. Takže máme v rukách návod, jakým způsobem se dá pracovat s těmito minimálně dvěma sítěmi, Instagram, Facebook. Připravujeme event nebo školení pro Českou republiku, takže bych byl moc rád, kdybychom se nad tím zamysleli a soustředili se na to, protože, jak jsem říkal znova, a budu to opakovat do nekonečna, to, co nás čeká příští rok, to prostě bude úžasné. Je to prostě pro připravené lidi, pro lidi, kteří prostě neváhají a jdou do toho, i jenom na půl plynu, na čtvrt plynu, tak jim to přinese velké výhody, nebo bonusy, nebo prostě odměny. Takže já tady mám, ještě budu pokračovat v tom návodu, takže půl hodiny denně, pokud vydržíme a opravdu každý den tomu dáme půl hodiny podle návodu, který dostaneme a který budeme postupně rozšiřovat, ať už tím eventem s panem Milanem Vaškem a nebo dalším šířením, třeba i přes další lídry, tak v podstatě do roka máme ty sítě natolik rozvinuté, že nás uživí ta síť sama o sobě, jo, aniž bychom, řekněme, mě se tohle to bude říká, protože nechci, aby z toho vyznělo, že prostě za rok nebudeme muset dělat vůbec nic. To tak rozhodně není, ale ta práce se potom odvíjí úplně jinak. Jo. Řekněme, že za rok už opravdu bude stačit ta půl hodina denně, jenom na to, aby jsme rozvíjeli dál ty sítě a aby se tam prostě něco dělo. Takže znovu opakuji, jeden správný krok na Facebooku a na Instagramu, to znamená 200 přečtených informací nebo od 200 lidí a takhle se to potom šíří dál a dál. Pojďme dál, nechci se tady tak dlouho toho zdržovat. Je to obrovský nástroj už jenom z toho pohledu, že až potom uslyšíte podrobnosti k tomu, co za těch půl hodiny denně by se mělo udělat, jak by se k tomu měli přistoupit, tak uvidíte, že to je velmi a velmi jednoduché. Jsou to prostě úkony, které se naučí každý, který prostě se nemusí učit, to prostě umíme všichni. Jde jenom prostě o to ten čas tomu dát. A ty sítě se budou šířit, ty sítě se budou rozvíjet. A jestliže já pak na konci dnešního webináře budu tam ještě se k tomu vracet, budu tam ještě mluvit, jakým způsobem by to mohlo v České republice se rozvíjet. Prostě jde o to, že jsme na začátku, tak jak říkal náš lektor na Vyglaši, jsme na začátku, ne že bychom byli na začátku rozvoje Facebooku, to ne, víme, že na Facebooku jsou všichni, ale na začátku toho profesionálního uchopení téhle činnosti. Těch lidí není moc, kteří se tímto živí v České ani v Slovenské republice, takže z tohohle pohledu jsme opravdu na začátku a kdo to první uchopí, nebo ty lidé, kteří budou v první vlně, tak si myslím, že už za několik týdnů, měsíců poznají velmi, velmi razantní nárůsty svých sítí a svých bonusů.
Takže to všechno velmi zásadně přiblížíme na konferenci druhý den a, jak jsem říkal, připravujeme event speciálně zaměřený, jednodenní event na to, co jsme v podstatě budeme opakovat, to, co jsme si odvezli z Biglaše. No. Tady vidíte, že Česká republika, řekněme, v období před recesí je velmi, velmi bohatá země. Průměrný finanční majetek každého Čecha je 314 tisíc. Záleží, co s tím prostě ty obyvatele České republiky udělají, záleží na nás, co jim nabídneme, jestli budou pokračovat, já nevím, zhruba 4,5 milionu lidí bude pokračovat v penzijních fondech, anebo jestli si nakoupí třeba podíly ve společnosti, která bude produkovat Unimobil, nebo ve společnosti, která bude produkovat vakuová skla, nebo pokud to ještě stihnou v té základní společnosti, která zahrnuje všechno to, co jsem říkal, nebo nejenom to, co jsem říkal, ale všechno to další. A ten výnos z toho bude několika násobný, třeba v současné době v průměru 35 násobný, řekněme do 2 let, a který ponese trvalé rostoucí dividendu, tak to, jak říkám, je jenom na nás, jak to těm našim občanům České republiky prostě podáme a kolik nás na to bude. Já jsem slíbil něco z white paperu. Já bych tady chtěl rozkrýt trošičku a potom budu navazovat na to, jak pokračujeme v aktivitách, nebo jak pokračujeme v aktivitách šíření myšlenek Skyway v České republice a řekněme v rozhodujících kruzích řídících orgánů České republiky, v vládních kruzích České republiky. Takže tady bych chtěl říct, že je to velmi, velmi odlišná situace od toho, jak jsme zvyklí do teďka. Řekněme, když stavíme novou dálnici, novou silnici, novou dopravní cestu, jakoukoliv železnici, tak v podstatě je to financování připadá v úvahu jenom ze strany státu. Zatímco technologie Skyway, hlavně díky kryptoplatformě nebo tomu digitálnímu systému, může oslovit prostě celou řadu investorů, ale celou řadu, myslím, jedna trať, prostě tisíce investorů, a můžou se tisíce investorů podílet na financování takové trati. Takže například tady máme takové schéma, prostě obyvatelé vesnice nebo městečka na jedné straně řeky potřebují vybudovat most, ale bohužel ten most se nedaří vybudovat z nějakých finančních důvodů. Není tam podpora státu, není tam podpora oblasti, řekněme kraje, krajská podpora a tak dále, finanční. A oni se prostě rozhodnou, dozvědí se o technologii Skyway, rozhodnou se městská rada nebo zastupitelstvo se rozhodne využít tuto možnost, nakoupí tokeny, SVG tokeny a nechá si udělat studii. S tím, že do nejbližšího města se vypracuje dopravní cesta Skyway. Potom se zase zastupitelstvo nechá obyvatelstvem schválit tuto alternativu. Vypořádá se s majiteli, osloví majitele pozemku,
Může tam přijít v OU takový model, teď to přímo přečtu, tak jak to je ve white paperu. Jednorázová platba 10 000 amerických dolarů, 1000 amerických dolarů ročně za pronájem půdy a 1% ze zisku. Řekněme, že majitelé pozemku jsou spokojeni, protože jim to generuje nějaký zisk. Mnohdy, i pokud bych mluvili třeba o farmě, tak ten zisk bude mnohdy větší, než prostě ten majitel těch pozemků má z celé farmy. Takže znova, pokud majitel jsou spokojeni, zapojíme obyvatelstvo do investičních aktivit, projekt se velmi rychle vyfinancuje a v podstatě se pokračuje v projekci, v projektování, velmi rychle, dojde k velmi rychlé výstavbě do nejbližšího města, takže obyvatelé dojíždějí do práce, do zaměstnání, za nákupy. Potom se přidá další oblast nedaleko, která udělá něco podobného, takže se ty oblasti propojí vzájemně. Dále z té cílové stanice se pokračuje do dalšího města a takovým způsobem se prostě šíří technologie Skyway. Takže to je z white paperu. Je to, tady bych ještě řekl, to nejzajímavější, co je na tom je, už jsem to trošku naznačil, že všichni ty spolumajitelé, kteří se spolu podílejí na investicích, na vybudování takovéto tratě, já nevím, zkusme si představit, možná známe, ale já nevím, jestli můžu být konkrétní, známe třeba hodně lidí, zná Špindl, řekněme z Vrchlaví ve Špindlu, vybudujeme dopravní trasu Skyway a všechny auta zůstanou ve Vrchlaví. Od Vrchlaví výš je prostě bezemisní zóna. Takže velmi, velmi rychle se vyfinancuje ta trasa a každý ten cestující, který tam projede, každý ten lyžař, který projede, nebo návštěvník, nebo turista, prostě návštěvník hor, Krkonoš zaplatí za lístek a v tom okamžiku, kdy zaplatí za lístek, tak takzvané chytré smlouvy, smart smlouvy, to jsou vlastně tokeny, nám rozúčtují bez zásahu lidské ruky, nám rozúčtují celý ten zisk v uvozovkách. Samozřejmě ten zisk je mikroskopický z toho jednoho lístku, ale těch cestujících tam prostě tam za den projede třeba tisíce, ale každý ten jednotlivý lístek se nám rozúčtuje až do našich dividend, to znamená až do podílu na zisku pro každého investora. Bez armády účetních. To v podstatě do dneška nebylo možné. No, to je další velmi, velmi moudrý krok pana Junického, když tohle udělal. Já si teďka se mě vybavila firma Maersk, to je, jak víte, největší dopravní společnost, světová dopravní společnost. Jestli není největší, tak je rozhodně jedna z největších. A když vidím po celém světě, kam hodně cestuju, tak kam prostě mě vítr zavane, tak tam vidím kontejnery Maersk. A ta logistika s tím spojená je prostě enormně, enormně náročná, hlavně to účtování a my víme, že už víc než rok firma Maersk je v digitálním prostředí, takže využívá to, co jsem tady zhruba popsal. Takže všechny ty miliony kontejnerů, prostě není na to potřeba armáda účetní, jak na rozúčtování těch plateb za ty přepravní kapacity, nebo za tu přepravu těch kontejnerů, konkrétních kontejnerů, ale všechno se děje v plně automatizovaném režimu, to znamená pomocí těch smart smluv bez zásahu lidské ruky. No, takže
Já koukám na hodiny 55. Tak, teď se omlouvám, já jsem vám ukrojil hodně času z toho, co vás asi nejvíc zajímá, nebo hodně zajímá, a to je návštěva poslanců České republiky Mariana Gorce. Já bych tady chtěl to uvést ještě tak, když jsme tam letěli, tak tady vidíte, letěli jsme společností Belavia, a vidíte, že v jejich časopise na palubě každého letadla najdete časopis té dané letecké společnosti. A na stránkách Belavie jsme objevili, nebo jsme našli na šesti, říkám to dobře, na devíti stranách, já se podívám, ne, tak se omlouvám, na čtyřech stranách jsme našli technologii Skyway v angličtině i v ruštině popsanou. Tady vidíte Unimobil. Já musím říct, že každý rok, po 3 roky, v tomto časopise tam vždycky něco najdu o Skyway, ale napřed to byla čtvrtstránka, takováhle, řekněme, nějaká čtvrtstránka. Potom to byla třeba půl stránka nebo jedna stránka, už se přesně nepamatuju. A teďka, jak říkám, jsou to 4 strany hustě popsaného textu. Ještě jednou to vrátím zpátky. A jsou tady záběry z Marina Gorky, z Ekotechnoparku. Takže to bylo velmi příjemné uvedení pro naše poslance, když jste to četli, uvedení do problematiky nebo problematiky v filozofkách do naší technologie Skyway v předvečer návštěvy Ekotechnoparku. Takže já řeknu krátkou historii. Já jsem se věnoval víceméně je to moje povinnost prostě propagovat technologii Skyway, jak prostě řekněme dole, to znamená u nás investorů, tak i těch osob, které mají rozhodující pravomoce, znamená u politiků, u biznismenů. Takže víceméně se mi to dařilo, nedařilo. Zpočátku samozřejmě nedařilo, klepal jsem, dveře se neotvíraly, jak říkám, s oblibou. Potom jsem klepal dál, dveře se začaly otvírat, ale viděl jsem tam prostě úsměvy, viděl jsem tam takový ty, ne už kotky, to ne, to rozhodně ne, ale takový ty chápající úsměvy, no máte to těžké, čeká vás, já nevím, 10 let, 15 let vývoje, no ale za posledních půl roku se to zase velmi razantně, zásadně změnilo a už to není tak, jak jsem popsal, ale prostě ty ledy se prolomily a dneska máme, teď myslím, celou společnost Skyway, nebo vás všichni investory oslovují, máme všichni dneska malou skupinu poslanců, kteří velmi fandí technologii Skyway, kteří mě dovedli do budov ministerstva dopravy, kde jsem jednal s ministrem dopravy, kde jsem jednal s panem inženýrem Svobodou, generálním ředitelem SŽDS, to jsou České dráhy bývalé, dneska to je SŽDS, jak jsem říkal. Potom jsem mluvil s panem ředitelem Sosnou, to je ředitel pro strategické rozvoje dopravních systémů v České republice a tak dále. Já to tady všechno budu jmenovat. Dneska jde o to v České republice, aby jsme vybudovali někde, prostě našeho lokalitu, kde vybudujeme demonstrační trasu. Máme, řekněme, 3 nebo 4 možnosti. Já jsem kázal 5, vrátím to na 4, ale ono jich možná bude 5. Nebo nedá se takhle spočítat, já vám to zhruba popíšu, je to Ostravsko, pan profesor Vondrák, hejtman Severomoravského kraje, takže Ostravsko, tam hledáme destinaci,
Potom je to Pardubicko, Hradecko, potom je to na základě těch jednání, které jsem popsal na SŽDS, jsou to lokální tratě Českých drah, kde teďka prostě hledáme vhodnou lokalitu. Moc jim líbila myšlenka spojit to s nějakým oživením venkova, to znamená budováním našich lineárních měst v souvislosti s budováním dopravních cest Skyway. To znamená vracet ty lidi z měst do těch řekněme, nechci říct vesnic, ale už jsem to řekl, takže prostě na venkov, do toho zdravého prostředí. Takže to všechno je ve hře. Já tady tak úplně nejsem oprávněn rozkrývat další aktivity, nebo v jaké té fázi jsem zhruba popsal. Já nemám křišťálovou kouli, nemůžu říct, zítra to bude v Ostravě, nebo prostě za půl roku to bude v Ostravě. Všechno záleží na řadě okolností. Samozřejmě, že to není bezproblémová cesta, protože jenom třeba naznačím zrušit lokální železniční trať je v podstatě nemožné, protože zřídit ji je velký problém, ale zrušit ji je prostě paradoxně ještě daleko větší problém. Ale samozřejmě, že tyhle ty věci prostě je potřeba překonat. Nic nejde hladkou cestou. Každá překážka nás v podstatě posiluje. Takže s tím vás nechci úplně zatěžovat. Čeká nás spoustu a spoustu práce. Nebo zatím aspoň mě. Já očekávám, že budu se vytvořit tým, protože tak, jak ty práce budou narůstat, tak bude potřeba prostě čas a energie k tomu, aby jsme to mohli posouvat, aby jsme se stali, a teďka to řeknu, a musím to říct, aby jsme se stali první zemí v Evropě, která bude mít funkční technologii Skyway, ať už to bude demonstrační projekt, anebo ať už se prostě budu pokračovat v plánování. A teďka přeskočím, hodně toho přeskočím a řekněme spojení Brno-Praha, řekněme něco jako D1 Skyway. Takže ale to už jsem mluvil o opravdu delší budoucnosti. Zůstaňme u těch demonstračních tras, držte mi palce, nebo držte nám palce, pokud byste měl kdokoliv chuť v tom, mi s tím pomoct, ať už jakýmkoliv způsobem, tak samozřejmě vítám, tak jak to bude se nabalovat. Možná ještě bych mohl prozradit, že budeme jednat s jednou univerzitou, která bude Českou univerzitou, která bude, kde plánujeme oslovit studenty, aby vytvořili studie proveditelnosti, studie, ekonomické studie, prostě studie tras Skyway. To už jsme, řekněme, začali. Všechno jakoby v běhu, je to na více frontách rozehrané, jsou ty aktivity rozehrané. Takže možná, já nevím, koukám na čas, jestli to takhle stačí, nebo koukám ještě, jestli tady nejsou nějaké otázky na tohle téma. Ano, do Messengeru pošlu z časopisu Belavia fotky, ano, můžu, samozřejmě. Takže tady to byla součást toho procesu. Prostě poslanci České republiky se mnou odletěli do Minsku, potom do Mariane Gorky, oni potom pokračovali ještě dál, respektive v Minsku se zúčastnili voleb, nebo tam jako pozorovatele na volbách.
Takže ta cesta se takovým způsobem úžasně zkumulovala. Bylo to o tom, že bychom museli překonávat obrovské množství překážek, aby mohli jet solo prostě cestu do Mariana Gorky, ale takové šalomovské řešení prostě mě velmi zaujalo a taky se podařilo. Takže já nevím, jak bych to jinak diplomaticky sdělil, já tady nemůžu samozřejmě rozkrývat to všechno, ale prostě podařilo se to, myslím si, že to takhle stačí. Podařilo se to, vidíte poslance na stránkách Skyway dneska jsem to řešil ráno dopoledne a odpoledne už to tam bylo, tak na stránkách Skyway máte informace, máte i ty fotky, jsou tam i jména poslanců, takže se na to podívejte a zavnímejte. Jsou to... Já jsem si ještě dneska vyžádal svolení, jestli můžu publikovat některé věci, tak jsem k tomu svolení dostal, takže i jména, tomu bychom mohli uvést jména, jsem dostal souhlas. Nejsou to poslanci z jedné strany, musím říct, jenom jeden z těch poslanců je ze strany, která v podstatě podporuje Skyway od začátku. Musím říct, že díky téhle cestě k tomu přibydou minimálně dvě další strany, nebo přibyly. Takže je to prostě další úspěch, ale ta strana, která, a tady možná už jsem trošku na tenkým ledě to, co chci říct, ale já už to řeknu, svedu to na to svolení, který jsem dostal, prostě ta jedna ze stran, jedna velmi silná strana, s velkou pravděpodobností bude mít Skyway ve svém volebním programu. Ano. Bude to v oblasti Pardubicko-Hradecka. Takže to není jistota, to je předpoklad, to je zatím, to jsou zatím plánované aktivity, aby nevzniknul dojem, že už to tam zítra bude, ale takhle se to plánuje. Takže to je situace v České republice. Já jsem tohle to poslední řekl schválně, záměrně, i když jsem trošku překročil. Prostě zanedlouho se dočtete v České republice o Skyway. Dočtete se o Skyway ve volebních programech, dočtete se o Skyway, nebo minimálně v jednom volebním programu, dočtete se o Skyway v denním tisku, dočtete se o Skyway prostě v dalších magazínech, tak jak třeba v tom magazínu Belavia, jak jste viděl před chvilkou. Co to znamená pro nás investory, pro tvorbu sítí, to už nechám na vás. My jsme donedávna získali informace jenom z tiskového oddělení skupiny společností Skyway, donedávna. Dneska v podstatě o Skyway píše celý svět, hlavně ten arabský svět. Já jsem na minulém webináři jsem vám dával návod, jak si vygooglovat různé zprávy, které pocházejí z médií, ze světových médií. Když se tam dáte Sky Ports, zopakuji, nebo Sky Green Tech, tak vám vyjede velké množství článků. Myslím si, že tohle všechno i hlavně to, že jsme se stali součástí programu udržitelného rozvoje, programu OSN a další aktivity pana Anatolie Junického a jak říkám, další skutečnosti, to všechno prostě, řekněme, startuje velmi, velmi rychlou dynamiku Skyway. Tak, jak v České republice, já musím to tady říct, a řeknu to i na konferenci se připravuju,
větší, daleko větší prostor k tomu, abych přiblížil Skyway v České republice a v těch vládních kruzích, tak jak se to vyvíjí. Ono se to taky posune, ale mám čeká mě další jednání ještě do konference, takže tam o tom budu mluvit víc. Jde prostě o to, že víte co, nás je v České republice, a už se tady přejdu dál, myslím, že to mám, nás je v České republice, řekněme, 6 tisíc investorů, ale nás je 10 milionů v České republice. 10 milionů. Pojďme se soustředit na to, aby třeba, jestliže 4,5 milionu obyvatel České republiky má penzijní spoření, tak proč by nemohlo mít alespoň 4 miliony obyvatel zainvestováno, a ať málo nebo víc, to prostě záleží na každém jednotlivci, tam může mít $50, $250 nebo $1000, nebo taky $10 000, to je prostě jedno, ale může nás být 4 miliony. Může nás být příští rok 4 miliony, nebo na konci příštího roku. Já vím, že to jsou velké ambice, ale znova upozorním na tu dynamiku, kterou teďka zažíváme. Znova upozorním na to, že opravdu doslova před půl rokem ještě v České republice nebo věděl o tom pár politiků, pár poslanců ode mě a víceméně se tomu usmívali, nad tím usmívali. Ještě před půl rokem. Dneska prostě to nabírá obrátky a velmi, velmi, velmi velmi dynamický rozvoj očekáváme v nejbližších týdnech a měsících. Takže tím apeluju na všechny z vás. Vracím se třeba k tomu Facebooku. Jak jsem říkal, dáte do Facebooku zprávu o Skyway a přečte si to, pokud se to udělá správně a správně nastaví, přečte si to třeba 200 lidí. Pokud těch 200 lidí udělá to samé, tak si to zkuste vynásobit a jsme. Já jsem vyrůstal v dobách, kdy televize byl hlavní zdroj, řekněme, informací. A já si pamatuju, že inzerát v televizi nebo reklama v televizi, protože jsem něco takového řešil, že stál několik stovek tisíc, protože jak to bylo dlouhý, jak to bylo zpracované, několik stovek tisíc korun. To bylo v tehdejší hodnoty, kdybych to přehodil na dnešek, tak to jsou nějaký miliony. Jo. Samozřejmě, že dneska to tolik nestojí, protože těch televizních společností je nesmátelně víc. Dneska už nejsou dvě, jako by bývaly tenkrát. Dneska prostě ani to nemá takovou váhu. Dneska má váhu prostě Facebook. A my téměř zadarmo, bez takových investic, můžeme do těch našich sítí, anebo našich budoucích sítí, prostě ty informace o Skyway poslat. Každý z nás. Každý z nás může udělat obrovský kus práce. A nemusí to být tak, že prostě tomu věnujeme čas, cestování, i peníze a spoustu energie a spoustu, řekněme, odmítání a tak dále. Nemusí to být tak, může to být tak, že sedíme u toho Facebooku, u toho Instagramu a dáme tomu půl hodinu denně. Takže to je mimo jiné pozvánka na konferenci, kde o tom budeme mluvit. Koukám na čas, trošku jsem překročil, ale myslím si, že to bylo, že ty informace stojí za to, že už jenom ta odezva nebo to, co se jenom v té České republice děje. Já musím říct, že naše parlamentní delegace byla v Ekotechnoparku. To byla první, řekněme, parlamentní delegace z Evropy v Ekotechnoparku. Já jsem sám byl překvapený, že prostě
jsem dneska ráno zjistil, že to bude ve zprávách a odpoledne už to tam bylo, že jsem rychle posílal fotky a tak dále. Prostě sám jsem překvapený tím zájmem, který to vyvolalo i ze strany Sky Capital, ze strany Moskvy. Takže, jak říkám, ta dynamika je tak překotná, že ani já sám si neuvědomuji, jak to jsou významné události, které máme za sebou a které nás přibližují k tomu našemu úspěchu. Našemu úspěchu v České republice, k našemu úspěchu v těch našich sítích, k našemu úspěchu našim příjmům z těch bonusových účtů, k úspěchům, co se týče ekologie, k úspěchům, co se týče doživotních rent, které, řekněte mi, jestli jste měli ještě před 3 lety třeba možnost si nastavit doživotní rostoucí rentu za velmi malou investici. A znova upozorňuji, znova říkám, že tohle je teprve začátek. Tak, jak říkal pan Anatolij Nický, to je začátek. My ještě ani já nevím, co všechno nás čeká, jenom příští rok a ten další rok. Jenom v prvních týdnech, měsících příštího roku, co všechno se začne odkrývat. Takže s tímhle konstatováním já se chci rozloučit. Přeju všem krásný zbytek večera, přeju všem krásné další dny, přeju všem, abyste vydrželi nebo vystupňovali své aktivity ve Skyway. Přeju všem, abyste se podíleli na největším biznisu v historii naší planety. Přeju všem, aby se vám to vrátilo ve formě jakékoliv odměny, ať už to jsou bonusy a tak dále, naplnění vašich snů, tužeb. Přeju všem, abyste prostě vydrželi u Skyway. Potřebujeme každého z vás, tak jako řekněme, pan Unický při každém svém veřejném projevu nezapomněl poděkovat investorům. Bez nás, bez vás by to nešlo. Pojďme si uvědomit, že je to obrovská příležitost prostě pomoci myšlenkám Skyway a pomoci myšlenkám, ekologickým myšlenkám pana Unického a doslova zachránit planetu. Děkuji moc a přeji hezký.